Pojď se na něj nazmrda, ty vole. Skurvený. Podoj krávu. Pojďte. Do piči, ty vole. Tam mává na všechny, ty vole. Ty to tam nasypal, ty vole. Zmrt. Máš tady cyklostezku, gumo, ty vole! Do píči! Jdi do píči, ne? Můžeš tady 50 do prdele. Kurva. No do píči. Borci jak ví, vole, nepouštíš, prcají na ně. Tak to má být, vole. Pičo, vole, tak přes kurá. Co ty děláš? Jo, kundo jedna, ty vole!